Upřímně, nečekal bych, že letošní rok začne asi 50 videí na tématiku Five Nights at Freddy's. Ale můžu si stěžovat? Loňský rok byl pro tuhle franšízu šílený. Dostali jsme velký DLC do hry, chvíli na to vyšel film a hned potom celá nová hra na VR, ze který právě na tomto channelu dělám sérii, takže jestli jste tu noví, můžete se kouknout. No a letošní rok sotva začal a už máme hromadu věcí, na které se můžeme těšit. Nejen, že byl potvrzený další film, který teda letos ještě nevyjde, byly potvrzeny nové hry. 3 nové hry. Vezmeme to po pořadě. Tento rok bude 10. výročí celé herní série, takže by se logicky mělo něco pro nás chystat. No a to se taky děje. Znáte společnost Click Team? Jo, tenhle Click Team. Tihle lidi vytvořili software, ve kterým Scott udělal původní FNAF hry. Tihle lidi dostali všechny jeho hry do rukou, aby je mohli zremasterovat a vydat na mobily a konzole. No a jsou to právě tihle lidi, kteří už nějaký ten pátek na sociálních stránkách straší screenshotama ze FNAF hry, která neexistuje. Nebo aspoň zatím. Bohužel nám k tomu ani oni, ani Scott Cawthon nechtějí nic říct, takže asi si budeme muset ještě chvíli počkat. No ale co je zajímavějšího je... Já nemůžu uvěřit tomu, že to říkám. FNAF v Robloxu. Ano, oficiální FNAF hra dělaná v Robloxu. Nějakou dobu zpátky se na Robloxu objevila tahle hra jménem Five Nights at Freddy's Survival Crew a zjistilo se, že pod ní je podepsaný samotný Scott. Ten už taky jednou říkal, že Roblox hrává se svýma dětma a tak je logický, že ho napadlo v něm udělat multiplayerovou FNAF hru. A to je za mě super nápad. Roblox dokáže být občas fajn platforma a já sám si tam občas zahraju nějakýho Sonika v mulťáku. Ovšem, v případě, že to uděláte dobře, to co vyšlo na povrch, nevypadalo ani zdaleka dobře. Jo, hra se už nedá hrát, protože jí Scott stáhl. Hra vypadala otřesně, nefungovala a vlastně ani vít neměla. Jen došlo mezi Scottem a vývojáři hry k nedorozumění a hra se z ničeho nic objevila na stránkách Robloxu. Konec konců, hra nebyla zrušena. Pořád se na ní bude pracovat a snad se teda můžeme těšit na FNAFkový Dead by Daylight, kde animatronici dávají lidi místo na háky, tak do Springle k obleku. Jo, je to další Dead by Daylight klon. No a poslední zlatý hřeb tohoto videa je hra dělaná přímo pro oslavu 10. výročí FNAF a tou je Five Nights at Freddy's Into the Pit. Ano, je to tak. Poprvé se dočkáme herní adaptace podle knižní předlohy. Pro ty z vás, kteří třeba nejsou zasvěcení, Into the Pit, anebo česky Do jámy, a ano, tato kniha má i český překlad, je prvním dílem knižní série Fazbear Frights, což jsou knihy, které vždy obsahují 3 hororové příběhy a slouží jako takové zároveň odprostění od světa her, ale také některé věci ve hrách vysvětluje. No a o čem tedy je příběh Into the Pit? O cestování časem. První příběh knižní série o vraždících robotech je o klukovi, který vleze do bazénku s balónkama a přes něj se vrátí zpátky do minulosti a jeho otce nahradí žlutý furík. Což na druhou stranu zní jako dobrý příběh na převedení do videohry. Na internetu líknul trailer, takže vyšel neoficiálně. Scott si ale řekl fuck it a povolil youtuberům natočit reakce, aby šířili povědomí o hře. A ta hra vypadá sakra dobře. Není to klasický FNAF, je to příběhová pixelovka. Trochu mi připomíná fanouškovskou hru Super FNAF, což je hodně dobrý počin a doporučuji. V traileru se nám tvůrci chlubí nádherným vizuálem, propracovanýma animacema a i nějakým tím děsivým faktorem, který už teď můžu říct, že bude odvedený na jedničku. Zatím úplně nemůžeme říct, jaký bude gameplay, ale minimálně popisek hry zní zajímavě. Budeme hrát za Oswalda, což je tedy hlavní protagonista knižního příběhu, a budeme luštit nějaký hádanky a snažit se udržet při životě nejen v jednom, ale rovnou ve dvou vesmírech zároveň, což ukazuje, že hra bude využívat mechaniku toho cestování časem. Udržet naživu nesmíme ale jen sebe, ale také Oswaldova otce v jednom vesmíru a Oswaldovi kamarády v druhém. Hra bude obsahovat spoustu easter eggů, bonusových miniher a taky několik konců, které se budou odvíjet na základě toho, jak budeme příběh odehrávat. To zní dost slibně a taky to vypadá, že by to mohlo fungovat líp než jiný počiny z téhle série, který v nedávných letech vyšly. Rozhodně, co se hororu týče.
No a tohle bylo moje shrnutí věcí, na který se můžeme nejspíše těšit už v tomhle roce. A takových mých 90 minut jenom o FNAFku, jo? Aha. Tady ty novinkový videa už jsem dlouho nedělal, ale přišlo mi zajímavý něco natočit na toto téma, protože já osobně jsem hodně rád za to, kolik FNAF projektů se z ničeho nic začíná takhle objevovat. Rozhodně se můžete těšit na video ze hry Into the Pit a stejně tak i na další z Help Wanted 2, který určitě vyjde někdy po tomhle videu, protože tu sérii mám teďka rozehranou a všechny nás hrozně zajímá, jak to skončí. Takže jo, já se s vámi loučím, tohle bylo moje novinkový zhrnutí, který určitě dlouho nebude, leda by se roztrhl nějaký pytel s nějakýma novýma FNAF věcma, který pochybuju, že teďka budou, protože tohle byl opravdu speciální nával. Děkuji za sledování a uvidíme se zase příště. Thank you.